Dneska nás čeká zajímavá noc. Přátelé, já jsem Adam Kajumi a zdravím vás u nového videa tady u mě na kanále Adam Kajumi. Zdravím vás, čau čau. Přátelé, dneska je docela speciální den. Je tam Jedisek potržítko. Přátelé, dneska je hodně speciální den, protože za náma dneska přišla Lucia a vybrala mě a Marušku na nějakou speciální challenge, že bychom dneska měli přespat společně v lese. Ve stanu sami. No, já se těším, co ty? Ale Maru, počkej, mám na to takovou otázku. Když tě dostanu? Když mě dostaneš, nedostaneš. Tak nic. No, každopádně, přátelé, dnešní challenge spočívá v tom, že nás Lucia poslala společně s Maru spát do lesa, kde si můžeme vzít tam nějaké jako klasické jako věci typu, já nevím, prostě pití, možná telefon, budíš. Když si můžeme vzít, co chceme, tak to je. No, ale nemáme jakoby úplně neumezené, nebudeme tam přesně jako s kufrem, že? Bude to nějaká taková? Jasně, nás nějaký batužek a batušku pár věcí. OK. Maru, proč si myslíš, že Lucia zvolila zrovna nás dva? No, takhle. Upřímně jsme prohráli challenge. To neříkej. No, právě, takže. Jinými slovy, prohráli jsme prostě taneční challenge, protože prostě jsme neuměli tancovat, tak za trest vlastně musíme jít do lesa. Ale to není trest, to je podle mě výhra. No, hlavně dneska je mega hezký počasí, je 35 stupňů, je nádherný, prostě úplně slunce. Je to úplně nejvíc. Takže aspoň se něco bude dít a nebudeme spát tady doma v posteli. No. Přesně tak. A každopádně, ale Maru, ty, já vím, že ty máš takovou kruca hezkou fobii, ty se bojíš pavouku, že jo? Hrozně, no. A nemyslíš si, že tam jako třeba budou jako nějaký líst? Myslím si, že jo, ale tak to nějak přežiju, jako já jsem stanovala několikrát. Ale je to prostě challenge, musíme to brát jako challenge. A my teďka za chvíličku budeme vyrážet, takže vám ukážeme, jak bude probíhat cesta, kde se ubytujeme a mimochodem ještě máme takovou třešničku na dortu, že dneska v noci by měly přijít první velký bouřky do České republiky. My jsme tady kousek od Berouna, takže když se pak podíváte na meteoradar z dnešního dne, dneska je 21. Tak máme bouřka, má pršet, takže já jsem mega těším. Má být brutální bouřka a má být brutální vítr a déšť, jo. Takže uvidíme, jak to dneska bude vypadat a my vám všechno budeme dokumentovat, takže sledujte až do konce a těšte se. Čau. Jinak jak jste zvyklí, tak každý můj vlog začíná a končí u bazénu, tak aby se dneska neřeklo, že jsem tu tradici nedodržel, tak dnešní vlog začal taky u bazénu. Mimochodem, tady tohle hádko, okrem Láďa přísahalo, že na ně nikdo jiný nepůjde, tak dneska není celé odpoledne. Láďa mi do toho skáče řeči, klasika, každopádně celý odpoledne i na ně Marek, i když Láďa říkal, že tam nikdo nesmí, takže to docela. To se mi skáče řeči, takže to je skákání v řeči Counter 2. Já prý jedinej můžu. Láďo, proč on může a já nemůžu? Co jsi to řekla? Myslím, že je to můj kamarád. Ještě to zopakuju, já to neslyším pořádně. Že je Marek můj kamarád. Já ti vůbec prosím tě, zkusit nějak vyčistit pusu, já vůbec není slyšet. Myslím, že Marek je můj kamarád. A co ty řešíš? Ty řešíš, že má majitelům zahrádku. Je pažitka, ne? Pažitku a ano, mám to dovolení. Máš to dovolení ořezat půlku zahrádky? Láďo, usmí se a řekni hell no. Láďa uražená opět. Nevadí, tak se přesuneme na Marušku. Maruško, jak se těšíš? Tak já se těším. Takže jo. Takovou lečení jsem prostě chtěla, jsem ráda, že to jedeme my dva. A co bys dělala, kdyby jsi šla s Markem? To co s tebou, krastala bych, povídala bych si, jako já nevím, co mám říct. Hlavně Maruška se do toho stanu přijít normálně regulárně bože. Ne, ježišmaria. Marku, prosím tě, kdyby jsi šel dneska do stanu spát do lesa, co bys si vzal s sebou, první věc teď. Něco proti bouřce. Takový báru, ten... Báru ne. No báru, ale jinak, ale počkej, jinak bych tam vzal takový ten terén, jak jsem říkal, jak schvádí blesky. Hromosvod, dostanu. Nevím. A druhou věc, teď. Sekirku. Hromosvod, sekirku. Já mám mobil, kdybych mohl. Mobil, ok. Já jsem čekal, řekneš kondomy, ale to nevadí. Jdeme dál. Kdyby jsme spolu životě nic neměli, ale chci to porušit. To plet. Ale Maru, víš, co to říká? No? 25 dělá svoje. Ale já se radši 25 vydělám jinak, ne? Není to tak, jako vypadá, Marčo, pak ne? Tomi, když tě dostanu. Když mě dostaneš, dostanu, nedostaneš. Ademe, na pohoženo. Je to zala. Jdeme jídlo. To jsou novomáčky. Něco malo tam je? To je pro tebe, já mám tvé strašně nahoře. OK. To něco nechytíš a máš někdo. Dobře, tak máme uvařeno právě. OK. Tak přežijeme, tak to zvládne. Já se tě ptala, co uvaříš Adamovi a ty jsi říkala, že nic. Že ty máš kvěsté, co něco udělá. Ale je to v pohodě, já budu jíst zase kořínky. No, okay. Přesně kůru, kořínky a tomu třeba brouky. A pavouky, který Maruška nebude chtít, aby byl ve stanu. Jo, vem to. Nebo ne? Uděláme to trošku dramatičtější, neberme kávečko. Uděláme trošku víc drama, máme lovit. Mě přátelé, tohle je naše režisérka, povídejte. Ukecávej je potom, aby vám dali něco jídlu. Dobře, tak takhle to vypadá, když dostanu pokyn, co mám udělat. Láďo, dala bys mi něco k jídlu na cestu? Ne. Tak to nevyšlo. Láďa není taková velkorysá. Láďa není taková velkorysá, to nefunguje úplně. Pozveme. Každopádně, Maruško, jdeme si zavolat. Mimochodem, čekujte, teďka si typněte, či je tento bordel. Laduška. 2000 years later. Laduška. 2000 years later. Laduška. Adam. A to není bordel, to teďka balíme. Jo, to teďka balíme. No. Takže potřebujeme ledovou kolu. Ano, máme. Velký. Jako? Nebudem na velký dátko. Tak nic, já musím vyhodit tu kukuricu. Přátelé, teďka vám... Přátelé, ukážu vám hod daleký z kukuřicí. Pak to po sobě uklidíš. Tam je přímo kompost. 3, 2, 1.
Toto děláme jenom trénování profesionálů, jak to nedělejte doba. Marek, jsi tam čové? To je slušný bodybuilder, tyjo. On spí? On spí? OK, interesting. Jo, co zpátky, něco natočíme, běž. Co, něco natočíme? Hala, kdyby se někdo ptal, co tam máme, tak to popíšeme, ale nebudem to ukazovat, protože tam je reprák, je tam vodka, je tam Kinder Maxi King, Twister. No a to jako, teďka to pak lidi uvidí, ale do té doby to nebudem nikomu říkat. No jasně. Dobrý, tak jo, ať to nepadá úplně nebyl. Aspoň co to tam užijem, no. Jo, tak jo, uděláme diskotéku. A uděláme to potichu, já jsem tam blesen. Uvidíme, kde to bude, jestli to bude úplně blesen. Tam pustíme třeba. Been waiting for a lifetime for you. OK, tak jo, to bylo cringe, jak se. Maru, ukáž, jak moc to bylo cringe. Vy se mě to nevydáš do obrazu. Až tam za tím komínem to bylo cringe. OK. Maruško, řekni, co ti napadne jako první slovo, když se řekne les. Kofola, protože si ji tam bereme. Okay. Mimochodem mám důvodný podezření, že tady za těma dveřma se nachází romantická chvilka Tommyho a Janise. Ha! Pičinu. Co se díváte? Janis tady skoro nahý s Tommym. Aha, koukají tady na nějaký noční scény z Lighthouse. Asi nepřístup pro mládeži. Aha, to mi to radši vypnu. Bojí se, co bych tady objevil. Co vyvádíte, hoši? Čekujem nás. Jak jste krásný v televizi. Ty se točí vlak, jo? Ne, to je jenom pro bezpečnost, tak ty kamery. To vy, dej Janis mi pusu, prosím. Jestli mu dáš pusu, tak je nemůžeš, to je jenom za peníze. Hele, za tohle mu možná i tady udělám 6. Nepočítej to, dej pusu! To vy, co to počítáš? Když mi říct, do kur... nosí, vole, tolik peněz po kapse? Ne, to je na opravu kamera, tak to není pro vás, ale pusu si dejte. Ne, sočky, můžu asi vždycky domluvit v penězích. Takže přátelé, takhle vznikají kontroverzní videa. 3, 2, 1. OK, OK, tak to bychom měli a teďka to pusu. Pojď, pojď. Okay. Ne, vše jo, už mi tak půlka zmizela, no to nevadí. Ok, přátelé, sebou jsme si vzali jen ty nejnutnější věci. Třeba takže tady to, třeba tady to. Ne, opravdu. Dali jsme si sebou nějaký pití, dali jsme si sebou stan. Máme tady spacáky, takže pro bojovku je všechno ready. Dokonce jsme se i teďka najedli, ať nemusíme celý večer nic lovit. Janis si tady čiluje. Kam pokaží, že točím vlog, tak Janis je tady, ty stejný poloze. Řekni něco vtipného, tři dva, jedna, teď. Péro. Myslím péro napsaní. Napsaní. Píšeš pérem? Pérem. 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 Janis si přijdeš za náma podívat v noci? Pokud to nebude 200 km od vily, tak jo. Já nevím, jak to bude. Asi to bude jde tady. Ale nechci to říkat, takhle to předvolám, možná bude nějaký prank nebo co. Teď jsem to vymyslel. Já si můžem vybrat, kde jsem být. Tak jdeme mega daleko, ať nás Janis nemůže vyprankovat. Musí čekat, všichni přijdou. Okay. Ty vole, zase jdu prankovat, co buba. Ty vole, počkej, asi bude prankovat. Janis, jak se usmívá, počkej, co mám on za lubem? Možná bychom měli utopit, tak jako z principu, kdyby náhodou něco zamýšlel. Okay. Adame, jsi hráč nebo sráč? Ne, to bude kaskák do bazénu, to sráč. Maru? Sráč, kam nejdu. Teďka v tomto vlogu jste se dozvěděli, že já jsem sráč a Maruška taky sráč. No, že jenom stanovat. Jo, a budeme spolu stanovat, takže jsem trochu hráč stále, aspoň trochu. Na to se těším fakt, tak už jdeme. OK, přátelé, pomalečku vyrážíme, Beník jde s náma. Beníku, jdeš s náma? Jestli jo, tak se na mě podívej teď! Tak nic. Mám takový pocit, že některý účastníci na nás moc budou chtít udělat nějaký prank. By dobrý se to trošičku připravit, abychom je třeba nějak mohli vyprankovat zpátky. Třeba kdyby oni chtěli nějak přijít nějak strašit nebo tak, což si myslím, že přesně udělali, když budou vědět, kde jsme, tak bychom mohli udělat nějaký totálně brutální backfire prank úplně. Popřemýšlíme nad tím, ale uvidíme, co to bude. Hele, něco, třeba že by někdo chtěl přijít k nám a strašit. Kdybychom třeba dali baterku do stanu, odešli úplně na druhou stranu lesa a vybavili na ně třeba ze zadu, kámo, to by bylo úplně brutál. Zkusíme. Marčo, přijdeš se nás podívat? Ne, natáčel jsem tvůj zadek. Ojí, přátelé, jak se říká, každý můj vlog začíná v bazéně a každý můj vlog končí v bazéně, ale my ještě nekončíme. Jeden si tady trošku skončil a Barcelka právě přichází, tam teprve začíná. Tamhle, OK, co tam děje? Skočí tam, skočí tam, Láďo, to máš za všechny věci, co jsme kdy... Tak jdi tam neschodil, tak jdu schodit já. Láďo? Jdeme jít do prdele. Šáhy, já skončím tam obecně, já to úplně jdu. Prosím, nechci tam, prosím. Jenom prolítady. Tak sama. Já tam nechci, prosím. Proto se přelíká do plavek, že asi tady jako bojíš, jo? Sami tak špatný, jo? Žrávoci, jo? Žáby. Okej, okay, ale Láďo se přelíká do plavek jenom proto, aby se nešel. Mimochodem je hrozně hezký, že ty se mi jako nesmíme chodit, jo? Ty to byla ladačka. Jo, to byla voda, jo? Jo, jo, to byla lada. Ty vole. Já na sobě port. Tady je opole. Ty vole, tak my už chceme jít, vrátě schodí do hlí boty. Počkej, tak to nebude paní majitelka šťastná, protože... Paní majitelka, můžeme vás dát do vlogu? Tak paní majitelka, protože se nesmíme chodit, tak to je celá v pořádku. Hele, ale ještě v oblečení jsem smá chodit vysprchovaný, vysprchovaný čistý, úplně čistý. No to jo, ale... Já se moc nemeju tady právě. Já jsem čekal ty dva měsíce, než se umeju tady právě. Tak jo. Váňa, děkuju za kontent a musím přijít do obličeje. Že jsem docela tmavá. Váňa, zkuste spočítat, kolikrát jsem byl schozený v Lighthouse do bazén. Marek, Laruška a určitě ještě potom. A jdeme, hráč nebo sráč? Hráč. Počkej, Tommyho, pojď. Tommyho, Tommy, pojď sem. Pojď, jdeme. Ještě jednou, pojď sem.
Tak jo, konec rány, doktor Felíku. Hlavně je super, jak díky tomu, jak má bílý tričko, tak vynikl můj sixpack. To je úplně nejlepší, takhle jak je to krásně vidět. Přátelé, jdu za přelíknout a jdeme stanovat. Jany, co tady chceš? Já jsem vyšel z koupelny. A co se děje? Teď půjdeme se podívat, jak by byla koupelna po tobě. Že já vím, jak obvykle vypadá po tobě. Tuchá. Takže dávám ti jednu minutu. Jako, abych nebyla naštvaná. A kdybych to neudělal, neskončí to jako brutální hádku. Tady totiž na tomhle místě se stala jen taková nepříjemná. To se ti nebude. Ne. Dobře, takže mám možnost to ještě dát dokupy, kdyby náhodou tam nějaká kapka byla. Tak ale je tady úplně sucho, jako jinak, no. No jako by, je tam sucho, ale tady se za to přepřu ještě jednou, aby to... Já jsem to stíral předtím, tak aby to bylo pořádně vidět, no, takže... Můžeš! Hlavně ty věci, aby tam nebyly. No ty tady musí být, tak já mám dát, jakože ty musím odkapat, že jo? Tak rozsvěť, ukáž. Dobrý, akorát ty ponožky, taky boty dám. No to já právě ještě na tom se pracuje, to tady nechci ukázat. Jo, je to v pořádku, je to Jany approved? Krásný. Já jsem pyšná na to, že už to nevypadá tak armagedonsky jako vždy. Dobře, a Jany, v čem jsem to začal tady? Začal jsem uklízet víc, než jsem uklízel. Dobrý. Začal se uklízet, to už je fakt kapitola sama o sobě. Aha. A no, člověk si musí hlídat, aby se to dělá, že? Tak jako máš to v sobě, Je vidět, že bydlím sám, aspoň trochu, jedím douška. Je vidět, že jsi nikdy s nikým nebydla. To jsem nebydla. To s mamkou. To se nepočítá. To se nepočítá. Přátelé, tak jsme vyrazili, máme stan, máme spacáky. To nemáme? Jedno frisko, no. Máme jedno frisko. No, každopádně, je nám úplně jasný, že když teďka půjdeme samozřejmě spát do stanu, tak určitě na 100% někdo z vily přijde a po nás vyprankovat. A máme skvělý nápad, a to, že dáme do stanu světlo a půjdeme se skovat někam a počkáme, jestli tam půjdou a pak je vyprankujeme my. Necháme v tom stanu to světlo, oni si budou myslet, že spíme. Potom prostě my se skováme třeba nějakým stromem. A je mi úplně jasný, že prostě první samozřejmě půjde spát kamerama, nebo někdo takový. Ok, hele, já si myslím, že to bude Laduška. Myslím, že Jenis. Jenis to bude, ten to udělá jako v klidu, ale Laduška bude taková ta, jakoby, která by se bude snažit. Laduška, nebo jako i půl potichu, půjdou kolem stanu a budou takhle poslouchat hlavně Laduška. Přesně. A proto právě na Ladušku uděláme ten prank. Let's go. Tak přátelé, vybrali jsme nakonec tohleto místo tady s tím úchvatným výhledem. Tohle paní režisérka, která nechce vidět. Ne, jí to nevadí. Že jo, Tereska? Mimochodem, takhle vypadá ta obří kamera, kterou se točí celý lighthouse. Máme tři. Takovýhle, že jo? A každá má jiný objektiv, předpokládám. Jeden bude širokouhlej, jeden bude na detail, přibližovací, jeden bude takový ten normální. Zhruba tak nějak. Hamaru, půjdeme rozestavit ten stan. Let's go. Tak přátelé, máme postavený stan. Je teda trošku stísněný. Hodně stísněný, úplně jsme se mysleli, že chci spát. Budeme se muset s Maruškou trošku tulit asi tam, no. Tak to asi nedá. Ha, já to vzdávám, já jdu zpátky na lighthouse. Jo, tak čau. Jo, tam takový chvíličku nás čeká obrovitánská bouře, co přijde. A takhle vypadá náš interiér. Tam na levo je obyvák. Tam na pravo je furt stejný obyvák. Tohle je přeci a tady je kuchyň. OK, Maruško, uděláme fitting test. Můžem. Ukáž? Jakoby, není to úplně velký, ale myslím si, že pro dva ideál. Maru, pojď, pojď to okusit. Že Maruška už přichází do stanu. Jakoby, jsme tady trošku stísněný, to se bude asi muset hrozně tulit, Maru. Tak já release a tohle bude. Jsem bro, I'm stuck. Jsem bro. OK. To vylejzání, to je docela jako peklo. Tak Maru, běž to tam srovnat. Jo, já tě budu svítit. OK. What are you doing, Steph? OK, tak to tam narovnej. Tohle je nová nejtěžší challenge, co jsme od Lucy dostali. No jo, no. Ale tak já vím, že jsme ready na spaní. Ready? Tak jo, jdeme na to. A Maruško, řekni první slovo, co tě napadne, když chceš popsat tuhle situaci teď. Komáři, pavouci. OK. Tak Maru, jsme tady ve stanu, jsme tady zavřený, už jsme to postavili, máme to úplně kompletní. Tady to říkáš, naše masterpiece, dobrý? Bude to zajímavý, je tady strašně málo místa. Každopádně máme nejkrásnější výhled na světě, check this out. Jak si něco lze? Co to je? Dobrý, pil to není. Tak Maruško, ale co budeme dělat? Tady večer. Něco si zahrajeme, jsem si mojito, budeme něco pít. Budeme chillovat, budeme pěkná na lighthouse. A kdyby se něco dělo, tak musíme všechno dokumentovat. Máme na to dva telefony a budeme pro vás točit vlogy, takže čekujte. A kdyby se něco podělalo, tak to je poslední vlog mého života. Let's go. Slyšeli jsme nějaký zvuky, protože jsme to nenazdy hrát. Ty krávo, takový blok. Ale kolem stanu nám budou nějaký lidi, bude to nějaký brutální prank, anebo tady máme nějaký zloděj, poslouchej. Holy shit. Pojď se. Vy jste se úplně zamotali. Ty kokos. To mě nenápadně. Kdo tam šel? Kaž toho Tommyho. Jenis. Bylo mi se tak nenápadný. Co to dělají? Radši pojďte sem. Takže přátelé, tady se nás je snažil vyprankovat tím, že tygr. Nic prank, to je prank vložený. To byl prank jak pojistky dám. Takže hoši, proč sedíte na té lavičce? Tamhle je Jenis. A tady. Nebečej, to fakt asi kdo jiný. Sorry. Co tady vyvádíte v noci, sakra? Budu jsme na procházce. No. Na procházce? OK. Tady za velízem se vracíme domů. Aha, OK. Tak co jsem mluvil, že jsme zberušili na rande trošku. Ne, pohodě. My jsme si říkali, že tady někdo mluví. Jo. Tak mi to tady leže stále. Jo, protože my máme bojovku, ne to takovou. Tak čekám, co se stane, že? Jo, no, tak jo. Tak názoru dneska máme bouška. To bude hezký, jak je tam jíhle, tady je to fakt krásný. No nic nebudu vás rušit, mějte se. Hezký večer, hezký večer. A omlouvám se teda, já jsem se zvonil. Tak Maruško, palej poplak. Místo na řachanýho Jenise a Tommyho, který nás půl vyprankovat, jsme našli zamilovaný pár. Tady je taky určitě
Je tam. Já jsem slyšela, jak tady běží a jakoby schovávaj se. Co to je? To má být jako prdele. To zní jak mrtvá slepice, ty vole. Takže přátelé, jen se nás snaží vyprankovat tím, že bude rád mrtvou slepici, jo. Počkej, Maru, musíme to udělat takticky, nesmíme odcházet do našeho stanu, ale. Musíme vyhlídat stát. Počkáme, až přijdou. Jsem zvědavý, jestli budete kluci, jak bude akční, až bude bouška. No asi, to je za náma fakt. Maruška, jak to sex? Sex. Jo, tak to tam přesně bude. Maru, jsme tady už asi 3 hodiny a furt nám tady kámo něco úplně křoupe. Máme úplně parnou z toho, že se nám jenom vkrát dostan, že nás někdo tady prankuje, že prostě. Pro mě to jsou prostě nějaký myši, co tady chodí okolo, jsme na poli, tak jako co by to jiného bylo. Uvidíme, že páni přátelé, sledujte dál, protože budeme vám dokumentovat celou naši noc tady. Teďka jdeme na chvilku spát, pak má být bouřka, takže tak. Se zbudíme a uvidíme, co uvidíme, co dál. Let's go. Tak přátelé, jak jsme říkali, tak se taky vyplnilo. Přišla bouřka. Jsou tady všude blesky. Prší nám tady trošičku dostanu. Je to taková trošku bojovka, ale v klídku zatím žijeme, takže v pohodě. Malinko jsme akorát museli přestavit náš stan pro to, aby nám sem nepršelo. Každopádně jedeme dál a uvidíme, jak to dneska dopadne. Hele. Přátelé, přišla brutální bouře. Je tady úplně všude prostě brutálně velký den. Tak se hlavně modleme, ať máme dobře uchycenou plachtu, protože se ne. Trošku nám to tady prokapává, ale tohle je pojel. Ale pojel, pojel. Na to já ukážu takový náhled, jak to vypadá venku, jo? Ale nebudu to riskovat moc dlouho, protože jinak to bude úplně, úplně brutální mokro tady. Já tady se mrknu zven. Ty kokos, no tak to je nejvíc. OK, byl jsem s telefonem venku asi tak 20 sekund a je úplně mokrej. Hele, už je to kurz přežití, tak by to mělo být tady všude. A teďka přichází trošku do toho, protože je fakt tak brutální den, že prostě tady úplně lítá plachta, kámo, je. Tady trošičku má prosakuje ten stan, ale zatím žijem. Takže dokud budeme žít, tak tady budeme. Jak říká Lucia, tak tohle bude hustá challenge. Mimochodem, bouřka už trošku začíná ustávat. Maruško, dobrý zprávy. Zavřu pusu a dostat. Přátelé, my jdeme spát a jestli to přežijeme, tak se ozveme ráno. Dobrou noc a přijde nám hodně štěstí. Dobrou. Jdeme, pojďte. Chlape, co blbneš? Ty vole, ukáž. No, ukáž, počkej. Čau. Dneska máme sportovní den, trošičku adrenalin bude. No to bude hlavně u toho počasí, že jo? Počasí je ideální, hele. Tak jedem. Přátelé, vracíme se na Lighthouse. Vypadám jako asijský superhrdina teďka s těma vlasama. Každopádně, přineseme stan. Ta Maruška má stan, já mám kousek stanu. Každopádně, my jsme zpátky na Lighthouse. Jak je známo, tak každý vlog začíná a končí v bazénu. A to znamená, že musíme dojít klidit stan, složit, ještě musíme teda umýt předtím a jdeme do bazénu. I když teda včera bylo 30, asi 3 stupňů a dneska je 17, tak to není úplně ono. Takže přátelé, dneska jsme připravili jako speciální budíček pro všechny naše účastníky tady ve spolupráci s tady s kondičerkou. Bude to jako hodně nahlas, jo? Ha, může říct, co se bude dít? No, prosím tě, nějaký ten pokojíček je tam zamknutý. Je třeba, aby odemkli a šli co nejrychleji se zbavili a šli co nejrychleji tady sem k nám. Protože myslím si, že mám pro ně velký a pro tebe taky velký překvapení. OK, a co teda budeš dělat? Budeš turovat? To si píš. Jako hodně nahlas, jo? OK. Takže přátelé, můj úkol je vytvořit nahoře brutální paniku, že se venku něco děje. Hnedka, jak začne Martin turovat, tak tady rozpálíme, musíme udělat brutální paniku. Vstáváme! Musíme rychle dolů! Vstávat! Vláďa už byla krásně vstávat! Musíme jít dolů! Pojďte dolů! Další drsnej budíček! Ty vole, to je hrozný bordel! Vstávat! Tommy, Jenis, Barča, Marek! Vláďo, vstávat! Tudy doleva! Já vím! Tak vybíjej! Ježiš, takhle už je trošku toxic. Tak se mi to nepodařilo. Jdi zpěj, co mám dělat? Zpěj, jo, tak já jdu po ní. Ahoj, čau. Jdeme do akce, jdeme po pořádku na dneska. Skvěle to je, skvěle. Takže přátelé, tímhletím drsným probuzením se s vámi dneska loučím, náš vlog je u konce. Nebudeme končit u bazénu, protože musíme frčet, jdeme na motocross. Takže další záběr uvidíte v dalším Lighthouse. Mějte se krásně, chvalíte básně. Jestli vám takovýto video líbilo, dejte like, dejte odběr, protože se brzo chystá speciál za 100 000 odběratelů, který pravděpodobně uděláme společně s Jenisem. Takže sledujte, lajkujte, dejte zvoneček a do tohoto videa na Instagramu, tak může vyhrát i to, že bude označený u mě na stories. Mějte se krásně a jdeme jezdit. Čau!